Tak a od motorářské teorie zpátky na českou vesnici. A té se týká tahle ta nejúžasnější věc, střešní nosiče. Víte, my řekneme střešní nosiče, známe podélné nebo příčné, ale co řekne český vesničan? Zahrádka. Ano, nesmějte se, divili byste se, kolik lidí se zeptá, hlavně jestli ta ojetina, kterou si chtí koupit nebo to nové auto, bude mít zahrádku. Takže lidi prostě na vesnici příčným nosičům říkají zahrádka. Tak taková zahrádka je jim k ničemu, když na to nic nedáme. Kluci říkali, že s ním jezdíval náš Eda, řidič pro poštu. A že vždycky si samozřejmě někam si zajel k Vltavě, tam si lehnul, do sluchátek si pustil Google bordelo a když mu náhodou volali na telefon, tak řekl, že na poště je hrozná fronta. Důležité do toho auta nasedat nějakým inteligentním způsobem, prosím vás. Takový ten člověk, co se takhle nějak tam na to svalí a teď se nad tím takhle začne jako otáčet na té sedačce, tak ten jí zlikviduje, jo. Když chcete, aby vaše sedačka vypadala nějak k světu, tak hold, zapojte svaly. Takhle se zvedněte, sedněte si, až po té, co se dosednete na správné místo, tak se otočte. Není víčko, tady je jenom taková přihrádka, která v sobě vůbec nemá tu mechovku. Jo, takže cokoliv do ní dáte, třeba klíče, tak to tam lítá vrz, rách, že by to člověk vyhodil z okna. To já tě nesnáším, já třeba kolegům vždycky vyhazuju tušky z testovacích, a když tam někde nechají tušku a teď jedu a rách, prásk letí, nemají tušku, nemají si tady nechávat. No a pokud Multivan typicky jezdí v rodině, kde pán je dvoumetrový autoritativní kulturista a paní je 45-kilová vícemis severní Čechy, tak prostě ta změna té pozice sedačky byla velmi jakoby obtížná, jo? A řekněte mi, komu je k čemu takovýhle debilní okýnko, jako? Já to dám. Pojď. Jo. Peněženku a mobil. A teď zkuste přijít na to, kam to mám jako dát, jako třeba takhle sem, jo, nebo jako kam není nikde nic, prostě kam bych mohl dát, takže na sedačku, takhle pak to při brždění slítne dolů. Ano, tady je jakási přihrádka, jenže je strašně hluboko. Opravdu se chci pokaždé pro mobil třeba natahovat až sem. Tadyhle takhle vidíte, ani ho teď nemůžu vylovit, jak tam zalezl. To je naprosto blbě řešené a úplně hrozná věc. Tak už jsem to vymyslel, kam si mám dát ten mobil. Tady, prosím vás, takhle se za jízdy hezky natáhnu, sem ho dám a tam ho komfortně mám a když mi zazvoní, tak tam můžu takhle. To je výborně vymyšlený, že jo? Paráda. Pozor, couvá idiot! Co v tu chvíli udělá nezávislý servis? No, odešlo turbo. Vyměníme na turbu, pěkná marže, hezká práce, jednoduchá jak facka, vyměněj turbo. Krása turbo, co udělá, za 15 000 km odejde zase. Aha, v tu chvíli už je nějaký přemýšlení, dodavatel Turbon Michadla řekne, jasně, my jsme nepochybili, tam v tom máte naházený saze. Couvací kamera nejenom k tomu, aby ženský neomlátil jiný auta, ale pro nás, pro chlapy se hodí, že si nacouvám tou koulí přesně pod oj toho vleku. A já bych fakt potřeboval, abyste v těch, teď to teda řeknu do kamery, já bych fakt potřeboval, abyste v ty 3 hodiny sem přišli a ptali se, když se nebudete ptát, bude prostě ticho, čili se nebojte, bude kolovat mikrofon, normálně si ho takhle vemte, ten mikrofon, takhle, a do něj řeknete takhle ten dotaz. Nedělejte takové to obvyklé, že až slezu z pódia, poté co tam budu něco muset mektat sám, tak mě obklopíte a budete se snažit šuškat, aby to nikdo neslyšel. Prosím vás, nestyďte se, ptejte se, přijďte mě vyhecovat, bude sranda. Děkuju za rozhovor. Otevřu dveře řidiče a chci třeba někomu ze zádu podat tašku a zase jet. A nic. Auto je zamčené. A to je přesně ta situace, kdy následuje volný pád, jo? Kdy jsem schopný prokopnout dveře. Že všechno to lezení pod autem, ta snaha pod autem tam trefovat klíček, který tam jde jenom jedním, ten klíček je jednostranný, jako zapalování od 120, kdyby byl aspoň oboustranný, jo? Tak snaha pod autem na kolenou, když chlap má nadváhu, tak na kolenou samozřejmě vohnutej se dusí. Měli by prostě vidět, jak se to dělá klasickému českému vesnickému chlapovi špatně. Takže minimálně tam nevrátí tuhle tu krytku, jo? Vy vůbec, krytka tady, podívejte se, jak ona se tam vrklá.
to já bych řekl, že ji normálně ztratíme. Fakt tam nedrží, takhle tam ta krytka se vaklá, jo. Takže tu bych řekl, že zcela určitě ztratíme. No a teď to tažné zařízení, teda na kolena, nádech, ponořit a teď poměrně silou tam narvat. Tak. Teplovzdušné topení poznáte tak, takhle normálně vylezu kameraman, to má tady těžký se mnou,